ani mezinárodní jednotky OSN. Uprchli jsme a oddělili mě od rodičů. Nedokázali zabránit katastrofě. Etnický konflikt v Rwandě? Odvedou je do lesa. A tam je učí, jak zbraně použít. Si vyžádal množství obětí. Máme zabíjet děti, které zabíjejí. Bojovat jako vojáci, umírat jako děti. Ve středu ve 20 hodin na CS History.